Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o zemědělských protestech, o vývoji ceny elektřiny. Poté u ochrany spotřebitele o evropské regulaci mimo soudního řešení sporů. V politické hyperkorektnosti to tentokrát bude o tom, že už lidem nestačí se identifikovat jako jiné pohlaví, ale jako zvířata. No a na konci dvojí metr tentokrát o nezávislém novináři a o tom, že některé dezinformace je možné šířit. Jdeme na to. Než se pustím do aktualit z minulého týdne, tak opět připomínka: je tady řád dvojího metru, bronzový, stříbrný a zlatý. Posílejte mi svoje typy. Já jsem se zatím dal dohromady za poslední dva roky takové ty největší bomby, ne všechny, jo, ale ty největší, a mám toho na pět stránek. Takže takových nějakých 40-50 různých dvojích metrů. Jo? Takže těším se na vás, vždycky to označte řád dvojího metru. Tak, a my jdeme na aktuality. Tou první je další protest zemědělců, tentokrát těch správných, aspoň doufám, i když podle komunikace vládních politiků zase ne. Takže ono vlastně už si nevyberete, jestli špatní, správní. Protože všichni, co protestují proti této vládě, tak jsou špatní. Uvidíte. Přitom tedy, než se do toho pustím, tak je potřeba zase zmínit to, co už jsem tady řekl před 14 dny, tuším, že ty protesty v České republice všech, nejenom zemědělců, jsou velmi kultivované. U nás tady nikdo nenapadá policisty, nezapaluje auta. E, jo, tady neníčí se tady e, soukromý nebo obecní majetek. A přesto, přesto, si toho koaliční politici vůbec neváží. Jo, podívejte se. Tak tady první článek. E, premiér Fiala, se asi naštval, že zemědělci protestovali, takže řekl, že ty dvě miliardy, které jim slíbil, takže také nemusí dostat. Protesty přichází uprostřed jednání s vládou, vyslechli jsme argumenty zemědělců a rozsáhle jsme jim vyšli vstříc údajně. Byli jsme připraveni přidat jim v příštím roce 2 miliardy. Jo? V příštím roce 2 miliardy. Výsledkem je dnešní protest a já to beru tak, že je to protest proti těm dvěma miliardám navíc. Jo, takže vlastně jakoby, že je, skoro to vypadá, že premiér vyhrožuje. Jo, trochu hnoje před úřadem vlády a premiér řekne, tak dvě miliardy nedostanete. To je taky přístup. Jo. Pak se bude premiér divit, že hnutí ano má 38,5% v preferencích a spolu padá. A hledá vinu všude kolem, jenom ne u sebe. Tak, ale já jsem si tady pro vás připravil pár příkladů, abyste viděli to srovnání, jak to vypadá jinde. Brusel v únoru, při příležitosti mimořádné jednání ministru zemědělství, silnice ucpané kolonami traktorů, demonstranti prolomili policejní bariéry. Jo, rozumíte, prolomili policejní bariéry, jo, to se u nás vůbec neděje. Házeli po policistech hnůj. Láhve či petardy zapalovány hromady z balíků sena a pneumatik. Několik traktorů rozdrtilo policejní auto. Furt jsme v Evropě, jo? To je Brusel, Belgie. Španělsko, únor. Několik dní v kuse kvůli protestům zemědělců zrušeny první dvě etapy prestižního cyklistického závodu kolem Andaluzie. Blokovány důležité dálniční tahy v souvislosti s blokádami silnic musely být zadrženy desítky lidí. Francie v lednu. Zde nutné i policejní razie proti protestujícím zemědělcům zatýkání obětí na životech v souvislosti s protesty. Belgie v lednu. Blokace centra Bruselu opět hořící pneumatiky, rabování a další výtržnosti. Německo leden zemědělci zablokovali klíčové dálniční nájezdy po celé zemi. Na několik dní zablokována i doprava v Berlíně. Tak, tady to máte i obrázkově z médií e, zahraničních německých, francouzských a tak dále, abyste to viděli i v obrázcích, ty blokády, ty plameny a tak dále, jo, ať to není jenom o textu. No, a teď to s tím, jak se chovají zemědělci u nás. Můžu s nimi souhlasit, nesouhlasit, ale respektuji, že ten protest u nás je opravdu kultivovaně úplně kde jinde. Jo, patřit na západ, tak já doufám, že ne ve všem. Tady bychom mohli krásně vidět, že ne všechno co vždycky někdo řekne, že ze západu máme přijímat, takže to má smysl. Tak, tady jsem si pro vás připravil zase takový pohled do minulosti, který by se dal nazvat v rámci vládního seriálu Sliby, chyby. Třeba předseda Zemědělského svazu České republice Martin Pícha prohlásil, že vláda zemědělce rok a tři čtvrtě tahá za nos. Tak tady vidíte jeden Tady je titulek z článku Výborný a Fiala slíbili zástupcům zemědělců nedanění dotací a boj s byrokrací, ti ale chtěli jasné výsledky. No a pak máte tady aktuální výstup. Zemědělci se opět valí do Prahy. Výborný mluví o ultimátu Staňura na daních nesleví. Tak něco slíbí, ale minister financí má jiný názor. No a když už jsme u něj, tak minister financí pravicové vlády, místo předseda pravicové ODS, se podivoval nad vlastně přehlídkou krásných strojů, jakoby moderních traktorů. On říkal, kdyby byl ironický, ať to přečtu přesně, jo, aby nikdo neřekl, tak ten protest to byla přehlídka krásných nových strojů, řekl Zběněk Staňora v diskusním pořadu CNN Prima News. To znamená, traktory mají hezké, na co si teda ty zemědělci stěžují. Takže tady e, jsme jako lepší vláda, stínová vláda, připravili e, takovou infografiku, že nám to trochu připomnělo ten projev Miloše Jakeše. Takže nahoře vidíte Zbiňka Stanjuru. Ten protest to byla přehlídka krásných nových strojů. A dole je ten známý projev e, Miloše Jakeše. Ti umělci, kteří to podepsali, žádný z nás nebere takový platy, prostě jako berou oni. Dostávám jednou ročně výpis, takže je zajímavé, že představitel pravicové vlády, pravicové strany ještě bude vyčítat, že má někdo nový traktor. Jaký by měl mít? Jak chceme konkurovat konkurovat západním firmám? Jako, jako že by bez traktoru, že by vůbec nepoužívali nějakou techniku novou, Nerozumím tomu, to je úplně mimo, úplně mimo. Oni už úplně ztratili glans. Tak, to máme za sebou zemědělce. Teď se pojďme podívat na vývoj ceny elektřiny. Tady máte zase článek, ze kterého vyplývá, že ta cena, tady máte i graf v tom článku, že ta cena se zase vrátila na cenu před, před krizí. Jo, ty velkou obchodní ceny spadly na úroveň z roku 2021. Bohužel cíloví zákazníci, a teď se bavíme jak o retailu, znamená my jako fyzické osoby, domácnosti, tak i firmy, tak to příliš nepocitujeme. U nás ta cena elektřiny, ta cena elektřiny je stále vysoká, dokonce patří na špičku a teď vás nebudu napínat, jsme opět na prvním místě. Takže tady zase pro vás připravená grafika. Místo restart, Česká nestart, ceny energii s ohledem na kupní sílu. My to musíme vždycky přepočítat na kupní sílu. Únor 2024, to je, aktuální, to je aktuální záležitost. Tak tam vidíte ten graf, průměr je průměr cena všech zemí, průměr cena, to je to žlutá čára, průměrná cena 27 zemí Evropské unie, to je ta červená. No a ta šipička, ten první sloupeček, to jsme my. Vidíte tam ten odskok, ten zub, tak to je mega zub. Takže my to máme nejdražší. Tak my ji vyrábíme, vyvážíme a máme ji nejdražší. Co s tím dělá vláda? Nic. Respektive, to jsem si tady pro vás také připravil, děláme, co je třeba, tím se chlubí ODS. A vedle toho máte ten článek. Ceny energií na českém velkou obchodním trhu přestaly klesat, rostou. Jo, takže to, to znamená asi, že dělají, co je třeba. No a při té příležitosti, a to je poslední věc z aktualit, jsem si nemohl nevzpomenout, jak vláda dělá vlastně ty kroky promyšleně, respektive nepromyšleně. Minulý rok totiž přesvědčovala i za pomocí velkých dotací lidi, domácnosti, aby si pořídili tepelná čerpadla na elektřinu. Že to bude výhodné, ekologické, úsporné, jo? Green Deal známe to. No, a teďka prásk, tak možná, že ta neregulovaná, ta tržní cena klesá, ale ta regulovaná složka té ceny, tak ta rozhodnutím e, vlády roste rozhodnutím éry, éru, ale to samozřejmě na to má vláda vliv na tu regulovanou složku, proto se jmenuje regulovaná. Tady jsem k tomu zase našel článek, to je úplně neuvěřitelný. Abyste viděli, o Za regulovanou část elektřiny nyní odběratelé platí víc než kdy dřív. Nejvyšší nárůst však od ledna pocítili majitelé tepelných čerpadel. tak, takže vlastně nejdřív, to je to, co já říkám, že nám schází vize. My nejdřív lidem říkáme, něco si pořiďte a pak to, co si oni pořídí, tak jim v regulované, to má tam, kde to může ten politik ovlivnit, v regulované části, tak jim zvedneme uh, tu, uh, tu, sazbu tak, že pro jejich distribuční sazby D57D činil meziroční nárůst ceny distribuce systémových služeb poplatků za obnovitelné zdroje a, po, a, platby za jistič CCA 200%. O 200%. Ta, ta část, ta regulovaná. K navýšení regulované složky má námitky hlavně asociace pro využití tepelných čerpadel, která podle svých slov za poslední tři měsíce obdržela přes 50 dotazů ohledně nových pladeb, které u majitelů tepelných čerpadel vyvolaly pochybnosti o úspornosti čerpadel. Jejich nákup stát z důvodu energeticky šetrného způsobu vytápění podporuje dotačními programy. Jo, tak jsme se takhle jakoby zaciklili. To je neuvěřitelné. Jinými slovy, Tady vidíte, že pak ty lidé už nebudou mít důvěru k ničemu. Když někomu řeknete, pořiďte si elektromobil, jak ty lidi budou věřit, že to má nějakou udržitelnost? Že za pět, za deset let si řekne, ne, to, to, to jsme se nechali nachytat, protože platíme víc, je to náročnější na údržbu a tak dále tak dále. Prostě kam se podíváte, za mě nezlobte se, amaterismus, Amaterismus, nulová vize, nulové představy o tom, jak má vypadat Česká republika v budoucnosti. A my jdeme na ochranu spotřebitele. ADR zkrátka, která označuje mimosoudní řešení sporu. Dneska mám pro vás základní informace o Evropské směrnici, Evropské regulaci. ADR, jejichž cílem by mělo být zvýšení ochrany spotřebitele. Evropská komisa, komise přijala 17. října 2023 návrh na úpravu tohoto rámce řešení alternativních sporů, kde hlavním cílem této změny je zjednodušení procedur a zvýšení ochrany práv spotřebitele. Tady vidíte jeden článek, který na to odkazuje, kde mimochodem o tom mluví můj kolega Ondřej Kovařík, europoslanec. No a tady jsem si pro vás jakoby vypsal ty základní změny a základní věci, které mají přispět k tomu posílení ochrany spotřebitele. Změnami se mimochodem v této chvíli budou zabývat jednotlivé výbory Evropského parlamentu. Tak a co by to teda mělo přinést? alternativní řešení sporů, to, je to ADR, se bude vztahovat na všechny kategorie sporů týkající se práv spotřebitelů v Evropské unii. Povinné zapojení obchodníků se týká oblasti dopravy a cestovního ruchu, tak aby se usnadnilo to vymáhání náhrady například Typicky za spožděný nebo zrušený let. Pro ostatní obchodníky zůstane účast dobrovolná. Vytvoření nové online platformy směřující k rychlejšímu, levnějšímu a efektivnějšímu vyřešení sporu. Zavedení nových povinností pro obchodníka za účelem transparentnějšího a předvídatelnějšího spotřebitelského prostředí. Například povinnost obchodníka sdílet odkaz na příslušný digitální nástroj ADR, to má toho mimosoudního řešení sporu k řešení potenciálního sporu. To znamená vlastně, když to zjednoduším, informování klienta o tom, že tady existuje tato alternativa. Jo? Kam se může ten klient, zákazník, spotřebitel obrátit. Snížení objemu oznamovacích povinností pro subjekty alternativního řešení sporu. To je ta snížená byrokracie. Já to budu i nadále, i nadále, nadále sledovat. U nás víte, že mimo soudní řešení sporu, to je nemluvím přímo o ADR, ale o O orgánech, které se zabývají nějakými problémy, které řeší zákazník, spotřebitel a nemusí se nutně hned obrátit na soud, tak že u nás to řeší ERU, energetický regulační úřad ve vztahu k energetickým společnostem, ČTU, Český telekomunikační úřad ve vztahu k operátorům, nebo třeba finanční arbitr. To jsou všechny ty finanční věci, služby, bankomaty, platební karty, účty a tak dále. Tak, a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Jak jsem řekl v úvodu, už nestačí eh, se identifikovat jako jiné pohlaví, už nestačí, nevím kolik máme, 80, 90 genderů, eh, už narážíme na to, že se lidé identifikují jako zvířata. A uvidíte, že to není ojedinělá věc. Tak tady jsem narazil na článek, kde zpěvačka změnila svoji identitu a je z ní kůň. No, německá zpěvačka DJ Castella Stylon e, zaujala svým zbrusunovým vzhledem, e, kde ona, jak vidíte, tady vidíte ty fotky a všechno, e, si říká Horse Girl, je tam dvě i, a inspirací jejího vzhledu je právě kůň. Ona nosí nejenom konské uši, tady ty obrázky vidíte, ale každý den si připevňuje na tvář i speciální konskou masku, za kterou skrývá svou pravou identitu. No, při té příležitosti jsem si vzpomněl, že jsem tady měl před rokem článek z Daily Telegraphu, že přibývá ve Velké Británii žáků, kteří se identifikují jako kočky právě jako koně nebo dinosauři, to je, to je tenhle ten článek. Britští žáci mňoukají, identifikují se dokonce i jako měsíc, školy se, školy se brání. Mě tam teda zaujalo, že opovržení hodná, tak označila učitelka na jedné škole ve východním Sasexu chování 13-leté dívky kvůli tomu, že odmítla přijmout tvrzení své spolužačky, že se identifikuje jako kočka. Jo, takže některým učitelům to vadí, ale někteří ten progresivní prout ještě, ještě jakoby podkůřují A když někdo odmítne tuhle tu hru hrát, e, tak, e, tak ještě vlastně toho, e, toho žáka, toho studenta nějakým způsobem. Vyčlení. Tady se podívejte na tu připomínku, podívejte se na ten článek. Tak to je taková jedna věc. Druhá, objevil jsem, že a zase, vidíte, je to ve Velké Británii. Opět Manchesteru zahájil v listopadu-loni provoz Luxusní bar, tak kromě asi drahých cen a zajímavostí, je tam vyžadován i nějaký patřičný oděv, ve sportovním oblečení vás tam nepřijmou, ale co je zajímavé, absolutně nepřípustné je, aby muži oslovovali cizí ženy. A proti tomu opačně, opačně to možné je. Dámy však na cizí muže mluvit mohou. Jo? To je docela zajímavá věc. Zase, tady najdete ten článek. Mě to zaujalo z toho důvodu, že dneska to jsme byli na začátku, chápete, jak to jde vlastně proti sobě, ty proudy. Tak předtím už těm lidem nestačí se identifikovat jako opačné pohlaví, ale jako vlastně cokoliv. Jo? Zvířata, měsíc, dinosaurus a tak dále. Tak mě by docela zajímalo, co nastane v situaci, kdy se muž bude cítit jako ženou a žena jako mužem. Jo? Jakým způsobem teda tu situaci vyřešit? Když muž osloví ženu, ale řekne: Já jsem se cítil by jako žena. A žena oslovit ženu může. Tady jsem našel podcast Jakub je nebinární, oni. Někdy se cítím víc jako žena, někdy jako muž. No takže on, když se bude cítit jako žena, tak by v takovém baru teda mohl oslovit ženu. Jinak ne. Vidíte to? Vidíte, kam jsme se dostali do slepé uličky, že ty jednotlivé progresivistické věci. Najednou jdou proti sobě. Jo, takže za mě spadá jednoznačně tohle do politické hyperkorektnosti. No a my jdeme na dvojí metr. Dnes mám pro vás v podrublice Dvojí metr dvě takové situace, které si naprosto zaslouží to označení dvojí metr. Jedno je vystupování novináře, od které byste očekávali, že bude nezávislý, neutrální, objektivní, nebo aspoň se o to bude snažit, nebo aspoň nám to bude namlouvat. Já vám ukážu, že to je úplný úlet, úplný úlet. Už nestačí jenom urážet ty politiky, které ten novinář nemá rád. On už dneska uráží i ty voliče, kteří ty politiky volí. To druhé je šíření dezinformace. Jasné, evidentní lži na první pohled, u které se to ale může takže to je krásný vojmet. Začneme tou prací novináře. No, mám na mysli ne, svého oblíbence Sašu Mitrofanova. On napsal článek, úplně neuvěřitelný, s názvem. Už ten samotný titulek stačí. Jo, nemusíme pokračovat. Babiši Stán, země pro nedovyvinuté. nedovyvinuté. Tak. Jedni úspěšně projdou zmíněnou etapou jako vývoje a jsou z nich samostatní lidé, mnozí však žijí jinak, svou existenci popírají význam slova homo sapiens, což je člověk moudrý, jsou nedovyvinutí, incompletus, incom, incompletus. Jo? A teď tam na příkladech ukazuje, teď tam te video Andrej Babiš s kohoutem, Jo, to je jedna situace, a ty tam popisuje, jak to vidí Homo sapiens a jak to vidí ten člověk nedovyvinutý. Eh, pak je tam Alena Schillerová z TikToku, eh, jak, jak jí tu eh, kukuřici a, a sleduje něco v televizi. Opět člověk jako Homo sapiens a člověk nedovyvinutý a tancování Aleny Schillerové a eh, Kláry Dostálové. Což mimochodem jsou věci, když se podíváte a srovnáte, tak já si třeba vzpomenu, jak třeba premiér Petr Fiala chodil v botech, kdy byl v pitlíku někde, kde místo by se věnoval demonstrantům v Praze, tak navštívil, navštívil nějakou zemědělskou usadlost, bráchy ministra práce a sociálních věcí. Vzal si tam takový divný nějaký potahy na, na, na boty to mi přišlo taky docela vtipný, jo? když už by aspoň se pokusil o, o, nějakou objektivitu. Jinými slovy, vlastně pozurážel dneska už téměř, téměř 40 voličů. Už, už to není jenom um, urážka politiků, co říkají, jak se chovají. Už to urážka i jejich voličů. Jsou to blbci, kteří jsou nedovyvinutí, omlouvám se, těžko mi to jde přes pusu, a a nevím, co k tomu víc říct. Vidíte, kam až daleko ty novináři jako jdou. Je to za mě neskutečné. Komentátor. Díví se potom, že někdo ty jeho komentáře bude brát vážně? Prostě tady vůbec, tady vůbec se nebavíme o tom, že to má padní, komu padní. Ani omylem. Tak a teďka to šíření lží. A nehorázný bych, by řekl blbostí. Tak minulý týden Andrej Babi zveřejnil, že jel v metru. Jo, no, jel v metrem, zveřejnil fotku, konec. Tím by celý příběh mohl skončit a já bych tady musel vybrat něco jiného, nebo bych šel dál. No jo, ale eh, příznivci pěti koalice už fakt nevědí kudy kam, tak začali šířit eh, fake news, opravdu neuvěřitelnou, že vlastně Andrej Babiš v metru nebyl a že to je fotka ze studia. Jako fakt nevěříte, jakože že by někdo... Chápete, už jenom... Jakoby co si oni myslí, jako, že by Babiš riskoval, než by šel do metra, tak bude někde ve studiu se aranžovat a na zeleném pozadí stát, před zeleným pozadí stát a fotit se, aby se to nahrálo. Jako rozumíte už jenom to je ten jejich způsob uvažování. Jo? Kdybych to vzal jako na, na čas, na náročnost. Jo? A to vůbec neberu. No, tak, Půl, fakt mě to jako rozčililo. omlouvám se. Půlka koně. Falešná fotka stejně jako falešný bureš. Vidíte? tam je fotka, jsou tam jakoby, označení ty, ty, důkazy toho, že to, že to takhle není. Pod tím Jana Dubová mě dokonce označila. Co pak na to říká Patrik Nacher? No co pak, že šíříte fake news, na to říkám. Tomáš Etzler, ten nemůže chybět. Oni lžou úplně o všem. Takže tady někdo šíří dezinformace a ještě napadá a vlastně tím šířením dezinformace řekne, že lže někdo jiný. To je neuvěřitelný. Jaroslav Macháček, Estebákův grafik, se tady moc nepředřel. Jde o jasnou fotomanipulaci a to notně zprasenou. Prozradí to patlání na levé ruce u Alzáka a taky nesedící hloubka ostrosti. Nemůže být v jedné rovině rozmazaná ruka na tyči a zároveň ostrý něco dál tam píše. Jinými slovy, to je neuvěřitelný. A tohle se šířit může? Kde je ten boj s dezinformacemi? Tady už mají takový strach z nás, jako z opozice, že když předseda opozičního subjektu jede v metru, vyfotí se. Jako se fotil třeba prezident, když šel v tramvaji v Liberci nebo kde, kde navštívil. Taky. Jo? A já bych najednou šířil, tak si představte, a chcete ten dvojmetr? A já budu šířit, že Petr Pavel nejel v té tramvaji. Nejel. To bylo ve studiu. no Tak se, tak se do mě pustí. Tady normálně se to šíří a vlastně už to jakoby žije svým životem. Oni, oni, my jako ano, lžeme ve všem. I to, že jedeme v metru. Takže dvojí metr, jako kráva bych chtěl říct, jo. omlouvám se za to, protože to už fakt jako ne, to už nevymyslíte. A my jdeme na poslední rubriku. A u zajímavých komentářů ze sociálních sítí jsem vybral takové, které budou v kontrastu, s tím, o čem jsem teďka mluvil, s těmi dvojími metry. A uvidíte, jak, se, jak, jak to do sebe krásně zapadá. Jo? A, a pozor, to jsem vlastně si to ještě stížil, že jsem to musel najít v tomhle týdnu, že jsem nehledal něco starého. Tak, takže nejprve jsem mluvil o, o novinářích, o novináři, který si na něj hraje, ale prostě je jednoznačně zaměřený ve prospěch někoho, a v neprospěch někoho jiného. A já mám tady příklad že jsou novináři, kteří prostě opravdu píší padni, komu padni. Může se nám to nelíbit, ale fakt to mají všemi směry. Jakub Zelenka, ten hodně psal i proti ano. Teď se zaměřil na poradce prezidenta Petra Koláře. Napsal článek. Kolářovi tajné vazby v biznisu se odkrývají. Firma, kde pracuje, zastupuje ČES i správce klíčové infrastruktury. A teďka tady napsal článek, napsal k tomu tweet poradce prezidenta Petr Kolář, odmítá zveřejnit své klienty. Tak jsme se podívali na to, pro koho všeho ta firma Square Pattern Box pracuje. Žádáme pana Koláře také o rozhovor. Odmítá. V mapování hodláme na E15 News pokračovat. A to je za mě jako, tak by to mělo vypadat v pořádku. A za týden zase napíše třeba něco proti ano. Ale to já nebudu protestovat. Aby jsme se rozuměli, co je ten dvojí metr. Že to má padni komu padni. Že tohle, to kdyby dělal poradce Miloše Zemaná, tak si přece vzpomínáme, co se dělalo kolem poradce Nejedlého. A teď se podívejte, co to vyvolalo. No to je přece důkaz toho, že ten můj dvojí metr reálně existuje. Protože najednou to nevoní. Když je ten novinář fakt objektivní a má to padni komu padni, tak to nevoní. Tak podívejte. Například, vybral jste jenom některé věci, jinak bychom tady byli ještě hodinu. Jan Dobrovský, Mohl byste prosím zveřejnit, jaké kontakty, obchodní spojení, finanční toky a politické zájmy měli a mají vlastníci vašeho vydavatele kdekoliv na světě? Bude to jistě zajímavé čtení o vašem potenciálním střetu zájmu, i když jste jistě na nic z toho neměl byli. Děkuji. Jakoby tím vlastně jakoby brání Petra Koláře, že vlastně nemusí to ty věci zveřejnit. A ptá se na to samé novináře. Že novinář není přítel po boku prezidenta republiky. Takže i by měl novinář jakékoliv kontakty, on takový vliv a moc nemá. Jakub Zelenko odpovídá, pane Dobrovský, E15 patří do stejného vydavatelství jako Reflex, kterému dal pan Kolář rozhovor. Vydavatelství vlastní Křetínský Kolářů v střed zájmu budu popisovat tak, jak jsem to dělal u Babiše, Zemana, Nejedlého, bez ohledu na to, jaké máte s danou osobou vztahy. Kdyby takhle se chovali všichni, tak já to tady zabalím a budu řešit jenom ochranu spotřebitele politickou hyperkorektnost. Jo? Připak by nebyl dvojí metr. Pak je to jenom to, že mi to třeba nepříjemný číst. Jo, ale není to dvojí metr. Ondřej Kolář, bývalý starosta Prahy 6, to je syn Petra Koláře, za také tak trochu zautočil na novináře. Strašně bych potřeboval vědět, co vás vede k tomu si myslet, že kdokoliv je povědom s vámi dělat rozhovory. Opravdu. Dodnes jsem si myslel, že si každý může vybrat, s kým se chce a bude bavit. Zjevně jsem se šeredně mýlil. Mohl byste mi to vysvětlit? No tohle jsou já, na... pozor, to je bývalý starosta a poslanec za TOP 09. Kdybych já napsal tohle, tak už se do mě všichni pustí, co já jako útočím na novináře. Že on má právo přece jakoby chtít rozhovor po někom, kdo je veřejnou osobou. Jo? to není neveře. Tak jsem tak se rozčílil, jsem napsal. To jsem si myslel také a včera mě před budovou, ironicky, Poslanecké sněmovně naháněl redaktor České televize 168 hodin a ptal se mě na zemědělskou tématiku. Jakkoliv to není moje odborné téma. Jo, jenom proto, protože to byla reportáž zase proti Babišovi, tak se mě ptal mě, který se k zemědělství nevyjadřuje, ne k protestům, to je nějaká politika, ale k zemědělství, ke kvótám a k těmhle věcem. To já to fakt jako tomu nerozumím. To si oslověj paní mojí kolegyni Balaštíkovou. Jo? Jak je tohle z toho možný, se mu napsal Ondro. Nechceš, doufám, selektivní přístup. Jo? Petr Kolář, to je ten teda poradce prezidenta, mi odpověděl, jaká čest pro mě. Patriku, vy, vy jste poslanec, jste volený politik. Já nemám žádnou volenou ani jmenovanou funkci. Z KPR, to je kancelář prezidenta republiky, nemám žádný vztah. Na hradě nemám kancelář, nemám diplomatický pas ani vstupní kartu. Jsem člověk, který dodržuje zákony s novináři. Mluvím i s panem Zelenkou, ale marně, chápete? Já moc nechápu, protože možná nemá oficiální vztah, možná nemá vstupní kartu, nemá diplomatický pas, ale je nablízko panu prezidentovi. Možná, že právě to je ten problém. Možná, že jde opačně. To je ten problém, že to je netransparentní. Že vlastně to, co se všechno vyčítalo nejedlímu ve vztahu k Zemanovi, tak teďka se děje a vlastně by měli by všichni úplně v pohodě. Nemám oficiální vztah, nemám kartičku, nemám vstupku, takže jsem vlastně jakoby chráněný. Tak já jsem rád, že Jakub Zelenka se tomu věnuje. A je to protipol uh, Sašovi Mitrofanovovi. Vidíte, že to, to jakoby někdy funguje. A já tím chci také naznačit, že já to nepaušalizuju na všechny. Druhý příklad, o čem jsem já mluvil předtím. O šíření dezinformací, že jo. Tam, kde se to hodí, tak tam je to v pohodě. No tak jsem si našel tweet Jan Bartošek místo předseda poslanecké sněmovny za KDU. Když se dívám na východní hranici, nemám radost. Ficova servilita vůči Putinovi je bezpečnostním rizikem pro celé NATO, včetně nás. Nesmíme dovolit ruské propagandě, aby nás vystrašila tak, jako se to stalo na Slovensku. Říkám to opakovaně. Musíme přidat v boji proti dezinformacím. Jan Bartošek vybízí boj proti dezinformacím. Tak ať začne u svých příznivců, který mu lajkujou tyhle ty všechny jeho tweety. Kteří šířili dezinformace, že Babiš nejel v metru, ale někde se vyfotil složitě ve studiu. Komplikovaně. Jo? To je zajímavé. V jednu chvíli všechno se to odehrálo na úrovni dnů, možná hodin. Vidíte to? Tak něco ten koleční politik prohlásí vládní, a pak se děje nějaká realita, která je úplně v rozporu. Ale to, co vám tady říkal, to je ten krásný zase dvojí metr. Jsou dezinformace, co se hodí aby se šířili, tak se to jako promlčí. Maximálně se tam tak jako někdo omluví, ale ono to furt žije svým životem. A pak jsou dezinformace, které potřeba jako tvrdě pronásledovat. Často to ani dezinformace nejsou, jsou to jenom eh, nepohodlné informace, které by veřejnost neměla vědět. Tak, tím bych se dneska rozloučil. Opět připomínám, že i když to psané černé na bílem, Nemusí to být černobílé, posílejte mi tipy na dvojí metr pro ten řád dvojího metru a opět se na vás těším příští týden na veděnou a slyšenou. Mějte se moc hezky.